A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, který trošku souvisí taky s 25-letým výročím divadla Archa, protože to je Jan Burian. Jana Buriana samozřejmě nedefinuje jenom divadlo Archa, ale jeho ohromná produkční činnost ve všech oborech. Psaní knížek, televizní pořady, moderování, písničky, skládání, zpívání. Vlastně tam se mě zaujalo velmi, ale to si probereme později, knížky o těch zemích, po kterých cestuješ. Je toho hodně, ale nicméně je to přece jenom syn Emila Františka Buriana. A já mám pro tebe tady dárek. Tady většinou dávají lidi mě, já jsem věděl, že ty nic nepřineseš. Ne, to... A tohle je dopis tvýho tatínka. Já to vidím, to poznáte. Mý mamince. Jo. A ten poslal mý mamince, když psal... A ty jsi udělal kopii, věď, abys nemusel dávat ten originál. Věď. Ten originál ti nedám, no. Totiž no to dostala moje maminka. Můžu ti pak to poslat elektronicky, abys to měl v lepší kvalitě. No, a on tatínek to poslal mamince, protože ji informuje, že tatínek ještě s kolegou odcházejí, ale že jsou v dobrém stavu a že teda je to vážná situace, ale že se nemá obávat. Ale on tenkrát nevěděl, že oni šli do Osvětimi. No, ale druhá věc je, že on posílal dopisy mý mamince pro tvojí předchozí maminku. To nebyla moje, to byla nebyla moje vlastní... Taková předmaminka. Taková, jako. Ano, předmaminka, ale je to strašně zajímavý, protože my jsme tak trošku jako příbuzný. No, v podstatě jsem, my jsme to, tvůj otec se bavil s mým otcem koncentráku, že by měli být děti. Že by měli být děti. A teda měl bratra a říkal, že bych chtěl mít ještě další děti a ptal jsem mýho otce, máš děti? On říkal, nemám. Říkal, my to musíme přežít, aby se měli děti. Hele, a taková katastrofa se stala, že fakt to přežili a my tady teď sedíme. Sedíme. Ale mně se to zdá jako nejhezčí oslava Archy, jakou jsme mohli připravit. Jo, druhá pravda je, že otec si ohromně vážil tvýho pana otce, on mu psal předmluvu ke knize, byli spolu půl roku v lágru vedle sebe, tvůj pan otec přežil taky jen zázrakem a vyskakoval z ty lodi a podobně. A měli v mnoha ohledech podobný příběh, ale na druhou stranu je vidět, jak je dobře, že přežil, protože ty skládáš muziku jak živá, zpíváš, tví synové, dva taky. No jo. A celá... Jseš to taky posmutnělej, nebo co? Ne, já... Ne, a celá rodina, ale i tvoje sestra, všichni jste jaksi umělecky nadaný. Ten náboj já toho... Já říkám, že to není pohroma. Není. Proč by to byla pohroma? No, no tak ten tak... náboj otce byl tak silný, já ti tohle dám dozadu. Je mi to tak. Kdybys to tady zapomněl, to prodám. No. Ale ten náboj toho pana otce byl tak silný, a to byla skutečně výrazná avantgardní postava, i když bohužel ty jsi ho asi nemohl víc užít, jak by si to chtěl. To jsem se užil teďka, když jsem o něm psal knihu takhle tlustou. Já ji mám, já ji znám. To je dobře. No. Víš, co jsem chtěl říct, když jsme u té Archy, on to tady nesnášel, ten otec. To je totiž, to bylo to totiž prostě něco jiného. To byla, on tomu říkal díra u rozvařilů. Ano, ano. Ten naproti byl bufet u rozvařilů. A když žádal ty funkcionáře v 58. roce, aby mu dali nějaký aspoň prachy, aby tady mohlo být odvětrání, tak oni mu řekli, my vám ty prachy nedáme, ale až umřete, tak se to bude jmenovat divadlo E.F. Buriana. A to se taky stalo, on za rok umřel a jmenovalo se to divadlo E.F. Buriana. A já to dopovím, já jsem tady celou dobu to, jak se to jmenovalo divadlo E.F. Buriana, ani jednou nebyl. A přišel jsem sem v roce 94, až když Ondřej Hrab z toho udělal to divadlo, který by se tatínkovi líbilo. Ano. A na to první představení Johna Cale'a a Mina Paneky nikdy nezapomenu. A tady se úplně odehrála nová éra a začalo to, takže to jsme přeskočili tamto. No ale to si myslím, že se naplnilo vlastně ten ideál toho otce tvýho. Já to mám taky do jistý míry, určitě se to tak stalo. Protože on by se tady, jemu se líbilo, že se tady všechno hejbe, ty světla, že se tady dá měnit prostor, že se tady to dá hrát. To proměný všecko. No. A i ten repertoár, že to nemá limity. A i my bychom se mu líbili. Ty tady vystupuješ docela často. No, od toho roku 94. No. Takže jako v tomhle je to krásný. No ale tak, aby jsme nebyli jako nějaký starý děci, rozumíš, jsme furt nespomínali jenom. Mě strašně zaujalo trošku s takovou závistí, jak máš ty pořady dokonce a knihy o tom cestování. Ty prý říkáš, že to nejsou cestopisy.
Protože mě to cestování jako takový moc nebaví, mě baví poznávání těch zemí. Víš, že když jedu na Island, to jsou asi 4 země, které mám rád, tak se snažím jet jako do té země, ale ještě taky jako jet do té historie té země. No, ale ty děláš Island, Portugalsko nebo co? Chile. A Baltské ostrovy. A tam děláš dokonce průvodce případně? Tam dělám průvodce, protože nemám prachy na to, abych tam jezdil jen tak. Tak tam jezdím pracovat, to je docela... Na ten Island třeba, tak jak dlouho jsi jezdil do Islandu, než jsi měl pocit na Island, že jsi ho poznal jako... Nebo myslím, že jsem ho nepoznal, ale tak jezdím tam 25 let. Tam jezdím? Každý rok, no. Opravdu? No. Od roku 94. To je ten samej... No, to je for... Ten rok, to jsem tady měl islandský večírek, ten v Arše. Dobře, no a to jezdíš na stejné místo, nebo tam jezdíš? Ne, já tam teď jezdím s turistama podle takových tras, který jo. jsem si víceméně vymyslel. Tak s těma jezdím a snažím se konkurovat tomu, čemu se teďka říká boom turismu. To jsou takové strašné věci, že tam jezdí lidi, kteří ani nevědí, kam jedou. Hele, stál jsem v frontu na kafé v takové malé vesnice s 200 lidmi asi, tam bydlí. Ano. A přijela zaoceánská loď, tam bylo asi 1500 lidí. A pomalu se ty lodičky vyloďovaly, bylo to jako invaze v Normandii, pomalu se jako blížili k tomu a vystupovali z toho turisti a řadili se do té fronty v té kavárně, co my jsme tam stáli. A přede mnou tam se ocitl jakýsi Japonec a říká, otočí se na mě a říká, prosím vás, nevíte, v které jsme zemi? To se opravdu stalo. Takže proti tomu my se snažíme to dělat jinak. No. Jo. Ale tak zpíváš pořád taky, tak já v podstatě, co jsem rozum vzal, tak seš písničkář. Já jsem pořád, pokud jsem rozum nestratil, písničkář. No. A teď jsem koukal někde, což mě trošku rozesmálo, že nabízíš, že si ti lidi můžou objednat do bytu, nebo jak to... No jasně, kdo z vás, kdo by mě chtěl do bytu, tak já za ty stejné peníze, jako hraju tady třeba někde, tak já přijedu do bytu, přivezu si to, ozvučím si klávesy, odehraju, už se to děje. Jo. A je to strašně hezký, oni vždycky pozvou známý, tak je tam takových 12, 15 lidí a je to normální koncert a je to hrozně hezký. Já si užiju spoustu zajímavých domácností. Takových. No ne, mě se vybavilo bytový divadlo v období Charty 70. No, tohle to je trošku jako podobný. A tak, pak taky to dělal strýček Jednička, prej. A to teda nebyl žádný artista. Jako. Ne, ale tak strýček byl tak, jako já ho měl hrozně rád, to byl můj přítel. A my jsme spolu strávili nějaký čas, který byl krásný. Ale strýček Jednička byl kapitalismus tak v komunismu, ale strýček Jednička by do bytu šel za hodně velký peníze. Teda... Co je, pane Vodvárko, co děláte, člověk? Snad není pravda. To je pan Vodvárka. Já to hledal, hele, tady mám nějaký nefunkční... Tak dejte toho, mám tady hosty, hele, to je strašné. Ale ten by šel za velký peníze, protože pan Jednička byl tvrdý kapitalista. To já jsem měkký kapitalista. No, ale dobře, a ty si tě můžou objednat? No. To znamená, ty přijedeš s pijánem nějakým? Pijánem přijedu. To je s takovým tím menším přenosným pianem. No to jasně, že tam nepotáhne. Ale i si to sám ozvučím, pozor. Jsem se naučil i sám ozvučovat, protože to je takový jako, že tam jedeš sám a co kdyby se... odjedeš si taky sám. Že jo? Dobře, ale mě hned napadají takový rajcovný myšlenky pozvat si tě do garsonky plný lidí. No a nebo přijít sám, budeš doma sám a budeš říkat, co já s těma 5000 budu dělat, pozvu si Buriana, zavoláš a já přijedu a budu ti celý večer hrát. To si představuju, jak každý den tam mě hraješ. Pak přijde Ivanka, říká, co dneska řeknu, nic, zase tady byl celý den Burián. Dostala... No ale tak ten repertoár ty máš na dlouho. Jenom co já pamatuju, tak těch písniček kolik je? Na jak dlouho? Nevím, 500. 500. Čili ty seš lepší než jukebox. Já jsem takový trošku živější jukebox. Variabilnější jukebox. Jak je to s občerstvením, nebo to seš náročnej nějak? Ne, já jsem vegetarián, nepiju alkohol, nejím chleba ani mouku. Já jsem dost levnej. I si po sobě uklidím, jsem poměrně čistotnej. Počkej. Někdy mě to teda nebaví, tak to jdu rychleji z domu. Jo, ale jinak je jako, to, jinak... že to vezmeš švihem. Utákem a jdu domů. No a můžu mít nějaký objednávky v rámci repertoáru? Jako kromě tvojich slavných? Hele, hlavní, co je důležité, aby si zůstal normální. No. Jo, aby si z toho jako nemyslel, že to je něco divného. Prostě přijdu, ty řekneš, hele, já mám rád tamhle tu písničku, tak já ji zahraju. Jo. Ale musí to být ode mě, třeba od Nedvěda nic neumím. A ještě mě jedna věc zajímá. Ty jsi byl na volný noze už v komunismu? No. A jak jsi to měl? Já byl totiž taky na volný noze. Jak jsi to měl udělat? Já jsem byl jako hudební publicista.
Jo, ty jsi byl jako vystudoval žurnalistiku a byl jsem rok zaměstnaný v Melodii. Ano. Byl časopis, který by byl dobrý, než si ho koupil God s Janečkem. Pak já si ho pamatuju v Melodii. No. A když si ho ještě nekoupili, tak já jsem tam byl redaktor rok a pak jsem byl hudební publicista a měl jsem ten papír, to razítko. A vystupovali jsme s Jirkou Dědečkem a ten byl zase tlumočník překladatel. Takže my jsme si žili volným životem v nesvobodné společnosti a svým způsobem... No ale já byl třetí, já byl taky svobodný umělec, ale na rozdíl od vás, který jste podváděli se starýma razítkama. No. Ty jsi měl z Melodie, kde už si nebyl. Ne, já jsem, ne, to jsem měl v hudebního fondu, to jsem nepodváděl. Od hudebního fondu? No, no, no. A dědeček tam měl co? Ten měl tlumočník a překladatel. Ale já neměl co tam dát, protože já byl opravdu na volný noze. A co si nemohl jako herec být, viď? To už no, já neměl školu. Jo, ty jsi neměl školu. A já vždycky jsem přišel na policii a oni se mnou začali bavit takovým jako formou výslechu. Už trošku to přecházelo do zatčení, že jsem příživník, že jo? Takže já jsem to jenom naznačil, řekl jsem se ptám kvůli jednomu známému, jak se to dělá, tyhle ty případy, ale že už jdu domů. Ale pak se tam objevila mladá policistka, já jí zahrnul květinama, jo. Dal jsem jí bomboniéru. A řekl jsem, že potřebuji novou občanku a ona se rozteskněla a řekla, a tady to povolání, co tam mám napsat? A já jsem řekl, napište svobodné. Ona napsala svobodné a s tím jsem dožil. Ale to je, pro ty mladý lidi to musí být úplně jako melodie, kterou vůbec oni ne... Ne, ale tobě jsem to chtěl říct. A já jsem rád, že to vím. To... Protože ty víš, co to bylo. To možná zase bude hodit časem. Ne, ale co to bylo, být svobodný povolání? To bylo fakt velmi jako těžký to získat. My jsme to měli dobrý, já si nestěžuju. Ono to vypadá pitomně, když člověk říká, že jsem měl dobře, ale když jsem si představil, že budu chodit někam do práce a mít tam ty píchačky takový, víš, a hlásit se tam. Já jsem pracoval rok jako redaktor a bylo to na nervy úplně. Jo. Tak jsem pak šel radši mýt baráky, tak jsem byl ještě zaměstnaný jako, že mýju baráky. Jako ty schody a tak. No. A to bylo daleko lepší. Já to vzal na týden brigádu topiče a druhý den mi přijela Tatra plná uhlí. Ale to nebylo vidět, to vypadalo, že je zatmění slunce, když přijel. A já to měl na týden, on přijel druhý den. Tak jsem mu dal kilo a řekl jsem přijít za týden. No to všechno šlo, to je jasný. To šlo, ale nerad bych, aby se to vrátilo. To ty asi taky, ne? Musíme pro to něco udělat, ale my tady sedíte a tváříte se, že je všechno v pořádku, to nechápu. A co si myslíš, že mají lidi dělat? Bejt někde na náměstí asi. Jo, Jan Burian.